Ahoj stavebníci! Dneska vám v projektu E4 Dům své pomocí ukážeme, jak na izolaci podlah. No a protože už nám polystyrén ze stavebních dek přivezli, můžeme se pustit rovnou do práce. Tak pojďme na to! Pro jistotu upozorníme, že k izolaci podlah není možné použít fasádní polystyrén, ale speciální podlahový polystyrén s vyšší pevností. Z projektu vyčteme, jak silnou podlahu budeme mít a podle toho polystyrén objednáme. Dloužka naší podlahy v přízemí domu bude 20 cm. Z toho 6 cm bude anhydrit a finální podlahová vrstva, takže na polystyrén zbývá 14 cm. Použijeme podlahový polystyrén DEC EPS 100. Jinak nám postačí nožík na vyřezávání drážek a případně řezačka polystyrénových desek. Desky do tloušťky 50 mm můžeme pohodlně řezat klasicky odlamovacím nožem. Podklad před pokládkou polystyrénu by měl být co nejrovnější. Případné milimetrové nerovnosti není nutno řešit, protože závěrečná vrstva lité podlahy vše srovná. Větší nerovnosti můžeme vyrovnat suchým křemičitým pískem. Než se do pokládky polystyrénu pustíme, měli bychom odstranit všechny zbytky omítky či malty. Kdo chce mít podklad dokonale čistý jako my, velkým pomocníkem mu bude profi stavební vysavač. Polystyrén budeme pokládat ve 3 vrstvách a abychom minimalizovali vyřezávání otvorů pro trubky instalací vedoucích po podlaze, objednáme si tloušťky desek tak, abychom ideálně další vrstvou překryli rozvody v domě. Z důvodu plánovaného blower door testu jsme rozvody elektřiny a dat vedli přibližně 30 cm od stěn, aby mohli omítkáři nastříkat omítku až k podlaze. Pokud do polystyrénu potřebujeme vyříznout drážku pro 1 či 2 kabely, stačí desku polystyrénu na kabely položit, zatlačit na ní nebo si na ní stoupnout a kabely se do desky pěkně obtisknou. Drážku následně snadno vyřízneme odlamovacím nožem. V případě většího svazku kabelů, chrániček, klimatizace či rekuperace je vhodnější desku rozříznout a umístit k takovému vedení z každé strany. Aby nám antibakteriální potrubí rozvodu rekuperace nenadzvedávalo další vrstvu polystyrénu nebo folii s rastrem pro podlahové topení, ukotvili jsme potrubí do betonového stropu pomocí natloukacích moždinek a zbylých nerezových stěnových spon. Před pokládkou další vrstvy polystyrénu vyplníme mezeru mezi deskami v místech rozvodů nízkoexpanzní pěnou nebo suchým pískem, případně kombinací obou variant. Tím získáme pevný a rovný podklad pro další vrstvy. Při pokládce polystyrénových desek se vždy snažíme zajistit převazů spojů, a to jak v první vrstvě, tak i ve všech ostatních. Převazba by měla být ideálně o polovinu délky desky.
Abychom umožnili anhydritové podlaze v budoucnu pracovat, umístíme po obvodu stěny dilatační pás. My jsme jej umísťovali před pokládkou poslední vrstvy polystyrénu. Pás je na jedné straně vybaven samolepící fólií, ale i přesto je vhodné jej na některých místech připevnit k omítce pomocí ruční sponkovačky. Spoje dilatačního pásu provádíme vždy na stěně, nikoliv tedy v rohu nebo v jeho bezprostřední blízkosti. V rozích dilatační pás nenařezáváme, ale pečlivě vytvarujeme do pravého úhlu. Mírný rádius, který v rohu vznikne, je žádoucí. Poslední vrstvou polystyrénu přimáčkneme dilatační pás ke stěně a současně dáváme pozor na to, abychom nepoškodili igelit, který je součástí obvodové dilatace, a v následující stavební etapě jej budeme lepit k fólii s rastrem pro podlahové topení. Koupelny, technická místnost a další prostory s velkým množstvím rozvodů vedených v podlaze vyžadují pečlivou pokládku tepelné izolace a také velkou dávku trpělivosti. Doslova za odměnu je pokládka podlahového polystyrénu ve velkých místnostech, jako je obývací pokoj či garáž. Při pokládce polystyrénu v garáži bychom měli použít polystyrén s vyšší pevností v tlaku, ideálně XPS 300. Na něj budeme v další stavební etapě ukládat cementový litý potěr CemLevel tloušťky 7 cm. Polystyrén na podlaze máme konečně položený a můžeme se tak pustit do další etapy, kterou bude instalace teplovodního podlahového vytápění. Mějte se pěkně a ať se vám daří.